světem unavený fotograf. No. Tak dneska zkusím bobříka rychlosti. Mám dost práce, tak to řeknu. Ne, já ji prostě musím něčím zprasit. Jo, ale to je pro mě pojistka, že jasný. Kdyby mi ta buňka tady nenastartovala. No, a už mám jako dobrý zvuk, protože říkali lidi. Foton, takže no. To tam lítají ty fotony. Jak my nemáme konkurenci. Javorková to má moc takhle v pohodě. Si, tak kup si pucla na burze. Taková ruská ruleta, že jo, nevíš, co ti bude chybět.